Já jsem o to vůbec nepřemýšlel, abych řekl pravdu. Možná, že jsem byl trošku v kocovině. Pak mi to přišlo velice zajímavý. Pak naopak přišlo období, kdy jsem se toho začal bát a litoval jsem toho, že jsem to pozvání přijal, ale už bylo pozdě, no tak zase nejsem takovej srab, abych nepřijel. Jo, když... Úplně na férovku. Asi to bude něco o zdravotnictví, asi to bude něco o tom letáku, který ho vlastně zaujal, nebo o tím, co jsem napsal na ty dveře. No a jinak se nechám překvapit. Ne, naopak. To... Lidi to přijímají spíš pozitivně, takže dobrý. Jo, těším se. Pohodě.